Krásné slunné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Tak, jsem na své obvyklé procházce, kdy si čistím hlavu z dnešního výslechu na policii České republiky. Já o tom samozřejmě nemůžu hovořit, protože ještě není vůbec nic zahájeno, je to pouze v té fázi zjišťování informací. Každopádně týká se to mě a Vaška s tím, že jako jdou po nás teda ti vrcholní politici moc hezky a jako tohleto prostě snad nemůžou vyhrát, jo? Takže to je jediné, co vám k tomu řeknu, že je to tak absurdní, že jsem tomu nemohl vůbec uvěřit a říkám si, čeho ještě je vlastně ta pětidemolice schopna vůči mně a vůči Vencovi ještě udělat a jakým způsobem nám zarazit vysílání a podobně. Takže přátelé, jakmile to bude uzavřené a já věřím, že to bude uzavřené v náš prospěch, tak vám k tomu řeknu více, ale teď bohužel jsem vázán mlčenlivostí. Tak, neskutečný. Jinak, přátelé, dostávám naprosto nesčetně dotazů na kauzu, která se teď má dít kolem části korunovačních klenotů. O co konkrétně jde? Jde o to, že koluje video, které vidělo několik desítek tisíc lidí, kde vystupuje pán, v pozadí má Pražský hrad a je to z nějaké Národní fronty, či co, nevím, přátelé. Já jsem toho člověka viděl poprvé v životě, takže jsem si to 5,5minutové video poslechl, podíval jsem se a nevím, teda upřímně řečeno, co si o tom myslet, protože korunovační klenoty s výjimkou let 1938-39, kdy byly na čas odvezeny do Žiliny a potom před 14. březnem roku 1939 se zase vrátili zpátky na Pražský hrad, tak vlastně neopustili nikdy území České nebo Československé republiky. To znamená, korunovační klenoty jako komplex těch klenotů, to znamená, všichni víme, známe korunu, žezlo, ale hlavně zlatý kříž, který nechal zhotovit, nebo celé to nechal zhotovit Karel IV. Císař římský. A jde o to, že se mělo stát, že admirální generál společně s Pietrem Fialenkem měli vzít ten zlatý kříž, který byl naposledy viděn v roce 2020, kdy ho použil kardinál Duka k uklidnění covidové situace. Mám tady, přátelé, přepnu zase na přírodu, nekoliv funím. Tak, a to bylo naposledy, kdy ten kříž byl viděn na veřejnosti, jinak k těm korunovačním klenotům existují klíče, říká se těm lidem jako klíčníci, kteří to drží, je tam třeba primátor města Prahy, je tam arcibiskup nebo kardinál, zkrátka primas český, je tam prezident republiky, je tam předseda vlády a tak dále. Je tam ještě několik dalších lidí. Myslím si, že tam je dokonce předseda parlamentu, předseda senátu, zkrátka nejvyšší ústavní činitelé a představitelé hlavního města Prahy. S tím teda, že ke korunovačním klenotům, když se třeba dostal Reinhard Heydrich, tak se traduje, že si měl tu korunu nasadit na hlavu a ten, kdo si nasadí korunu na hlavu, tak co se stane? Umře bídnou smrtí. No, nevíme, jestli si dal na hlavu, to není potvrzeno. Docela historici tady v tom spíš si myslí, že tomu tak nebylo, ale určitě držel v ruce žezlo a sahal na ten kříž. A o ten kříž tady jde, protože ten kříž je totiž, přátelé, nejenom extrémně vzácný, ale jsou na něm určité relikvie lidí, kteří byli u zrodu křesťanské víry. To znamená, je tam kousek, pokud se nemýlím, tak libanonského cedru, to znamená kříže, na kterém byl ukřižován Ježíš Kristus. Je tam
ostatek z malíčku, pokud se nemýlím, jeho babičky, a to znamená svaté Anny a tak dále. Jo, jsou tam různé takovéhle relikvie různých svatých lidí, význačných, a většinou teda kosterní ostatky, opravdu v malém množství, a jsou v tom kříži zakomponovány. A mělo se stát to, že admirální generál a Pietr Fialenko je měli teďkon odvést na nějakou výstavu do Německa. Přátelé, ověřit tuto záležitost bude velice složité, protože já vám dám příklad. Hned v roce 1945 v květnu zadal doktor Beneš, když se vrátil přes Moskvu z Londýna přes Košice, to pokud se nemýlím bylo někdy 24. května, tak nějak prostě v těch květnových dnech, tak zadal význačnému panu profesorovi, aby zkontroloval, jestli korunovační klenoty jsou pravé, protože se vědělo, že se dělá kopie, bod A, a bod B, že Reinhard Heydrich měl odlitek snad dokonce 7 klíčů, to se mělo najít v jeho pracovně v RSH v Berlíně. Takže samozřejmě byl předpoklad, že to Němci odvezli a že to, co je na Pražském hradě, tak jsou falzifikáty. To se nepotvrdilo. Byla k tomu určena spektrometrie, rentgenologie a tak dále, a pan profesor potvrdil, že korunovační klenoty jsou pravé. Tak, ovšem my máme kopii korunovačních klenotů, které vypadají naprosto věrně a laik to nemá šanci poznat. A já si právě říkám, jestli to spíš není tak, že v tom Německu teďko na té údajné výstavě, která má být až do září tohoto roku, takže půl roku, že by si dovolili tam odvíjet zlatý kříž pravý, no tak to si vůbec neumím představit, přátelé. Takže já osobně se domnívám, že to nebude tak, jak je to tvrzeno. Počkal bych si ještě na pár zdrojů a poté bych mohl 100% říci, že to tak je. Pokud se prokáže, že to tak je a že admirální generál společně s Pietrem Fialenkem tohle odvezli, tak je to na okamžitou rezignaci a do ulic musí jít miliony lidí, protože by to bylo zneuctění svátosti svaté říše římské, Karla IV., české státnosti a tak dále. A už vůbec si neumím představit, že by to tam odvezli v den, kdy Emil Hácha se dozvěděl, že vznikl slovenský štát, to znamená 14. března roku 1939, a odjížděl na noční jednání, které se konalo po 1 hodině ráno dne 15. března roku 1939 za Adolfem Hitlerem do nového říšského kancléřství, kde byl přítomen Martin Bormann, kde byl přítomen Göring, kde byl přítomen Goebbels a tak dále. To znamená opravdu, a Hoffmann samozřejmě, který to fotografoval. Neumím si tohleto představit, že zrovna tento den, kdy vyrazil admirální generál, už to samo o sobě je obrovská ostuda, já jsem to tady několikrát komentoval, že v den jede na smíření s Němci a oplakávají se tady pomníky padlých z Wehrmachtu a z SS. To mně přijde neskutečný. Je to obrovské pošlapávání české státnosti a významu státu jako takového a já osobně to považuji za kolaboraci a zradu. Už jenom tohle. Takže, že by k tomu ještě převezli s tímto vědomím, že by jim k tomu dal Grubner a další klíč, aby to mohli otevřít, tak to mně přijde úplně neskutečný. Takže přátelé, počkejme si na to, jak ta situace se bude vyvíjet, protože já vám říkám na rovinu, že si to teď vůbec neumím představit, že by se tohleto zakládalo na pravdě. To znamená, myslím si, že pokud tam něco odvezli, tak tam odvezli fals, nikoliv originál. A pokud se prokáže, že tam skutečně odvezli originál, tak je to na okamžitou demisi prezidenta republiky a Pietra Fialenka, protože toho bych považoval skutečně za snad nejvyšší projev velezrady, kterého se kdy dopustili. Ne, že by se nedopouštěli velezrady i tak, svým chováním a tak dále,
ale tohle to by byl skutečně absolutní vrchol. Takže přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek dne, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.